Sledujete reportáž televize FilmPro. Zpravodajství z vašeho regionu. Ve Vrhavči oslavili pouť. Zábava byla připravená ve sportovním areálu. Největším lákadlem byla netradiční hasičská soutěž a fotbalová utkání. Dvoudenní program připravila obec Vrhaveč ve spolupráci s místním Sokolem a dobrovolnými hasiči. Počasí nám přálo, vše se povedlo. Po celý víkend byly připraveny pouťové atrakce a oslavy probíhaly v duchu hasičiny, to znamená, že hasiči si připravili netradiční soutěž. Soutěžní družstva dnešní pouťové soutěže. Hazard? Hazard! Útok bude proveden na 4 savce, koš z provázky, 2 bečka, rozdělovač, klasicky na 2 proudy na plechovky. Soutěžící byly rozděleny do 3 kategorií: muži, ženy, děti. Z dětí odstartovali v kategorii Vrhaveč mladší, Vrhaveč starší. Pouťový srandamač ve Vrhavči spočívá v hasičské soutěži, která probíhala klasickým útokem s tím, že závodníci měli na trati dvě překážky. Kladinu a hadice měly ukryté za bariérou. Z družstva žen se zúčastnili z Kozí, z Malé Výsky a z Neznašov. Na prvním místě se umístilo Neznašovi, druhá místo patřilo Malé Výsce a třetí místo Kozí. Z družstva mužů se zúčastnili Vrhaveč A. Neznašovi Malá Výska A, Vrhaveč B. Slovice, Malá Výska B, Ostřetice, Kozí a Radinovi. Na prvním místě se umístili muži z Malé Výsky A, druhé místo patřilo Myslovicím a třetí místo místní Vrhavči. Družstva měla na předvedení svých dovedností 2 kola a tak nebyla nouze ani o dramatické momenty. Ve 20 hodin večer skupina Zenit dělala poměrně slušnou zábavu až do ranních hodin. V sobotu byla také uspořádána poutní mše a neděle byla věnována fotbalu. Bude hrát Stará garda Vrhaveč proti Staré garde Pěšiny. Bude to premiérový zápas na nově opraveném rekultivaci hřiště, kterou za pomoci Plzeňského kraje provedla firma Šumavský zahrady. To znamená, že se vytrhla nebo vymetla stará tráva. Dál jsme vyměnili střídačky, trávník se teda zasel, nově pohnojil, drny zmizely. Plocha vypadá mnohem lepší, teda, než vypadala předtím. Jako druhý proběhne zápas jako vzpomínkové utkání na Pepíka Javorského, kamaráda, který tady dlouho působil.
zápas proběhne Vrhaveč Malá Víska proti Řepám Týnec. Chtěl bych poděkovat všem návštěvníkům, kteří přišli. Doufám, že se to všichni užili a těším se na další návštěvu v našem areálu při dalších akcích, ať už jsou to sportovní nebo kulturní. Další zajímavé reportáže naleznete v televizi FilmPro. Vysílání sledujte i na internetu. Nenechte si od nikoho kecat do svého života. A plňte si občas nějaký sen, když je třeba úplně malinkatej, ale je třeba tady to dělat. Kultura, sport, zábava a dokumentární filmy. To je regionální televize Film Pro. 24 hodin denně. Zprávy od Plzně jihu až po Šumavu. Já bych popřál televizi Film Pro klatovští diváci, aby se na ní rádi a intenzivně dívali. www.filmpro.cz